Toto video je jedno ze 7 videí k výročí 350 let od úmrtí učitele národů Jana Amose Komenského. Krása. Krása. Proč je něco krásné a něco ne? Slyšeli jste už někdy o zlatém řezu? Protože jestli ne... Tak tohleto video radši zastavte. Protože po tomto videu už nikdy nebudete na svět koukat stejnýma očima. Zlatý řez je poměr. Je to 1:1,62 přibližně a najdete ho všude, kde je krása. Růže, ulita, ucho, články prstů, galaxie, kombinace barev, dokonce i hudba. Svět je krásné místo. A ta krása se řídí podle pravidla. Podle pravidla zlatého řezu. A pokud my chceme být krásný nebo krásu tvořit, tak se k tomuhle pravidlu musíme přidat. Vědí to ti nejlepší umělci celého světa. Podívejte, jak použili zlatý řez ve svých dílech. Taj Mahal, Móňa, vlasy. Pěkné fotky. Nejlepší značka aut. Jo, máme to, jo. Jabko. Jet. What? Jo, nejsem fanda. Mám radši kolu. What the f***? Dokonce i ta přihlašovací stránka na Facebooku. Najdete to všude. Říkal jsem vám to. Krása má pravidla, na kterých byl náš vesmír postaven. A buď hrajeme podle pravidel a jsme v souladu s vesmírem, nebo samozřejmě můžeme hrát i mimo tyhle ty pravidla a stvořit hnus. Jaká bída, když naše božská mysl zrcadlí obludné přízraky věcí namísto jejich krásných obrazů. Jsme oslové. Já jsem osel, ty seš osel. No! Ne, že bychom byli nějak zvlášť hloupí, i když... Ale jsme oslové v tom smyslu, že si nás ledacos osedla. Podobně jako toho osla. Krása nás osedla, hnus nás osedla. No a na nás je, čím se necháme osedlat. Krásou nebo hnusem? Když se budeš moc dlouho koukat do propasti, propast se začne koukat do tebe. Prostě je krása, kterou se obklopuješ nebo kterou tvoříš, tě ovlivní. Hnus, který tvoříš nebo kterému se vystavuješ, tě ovlivní. Ne nadarmo říká psycholog Jordan Peterson, uklid si svůj pokojíček. Jo, já vím, že ti to říká mamka pořád, ale když ti to řekne člověk, který má titul z Harvardu, tak možná na tom něco je. Je jasný, že v tomhle se ti bude mnohem líp žít, tvořit, dýchat, než v tomhle. Krása zachrání svět, říká postava knížete Myškina z mé druhé nejoblíbenější knihy Idiot od Dostojevského. A má pravdu. Jak by vypadaly naše dny, kdybychom je trávili v krásném prostředí? Jak by vypadal náš život, kdybychom se nechali obklopovat krásu? Kdybychom nedělali jen to, co se musí, co je povinnost, ale tvořili, co je krásné? No, mohl by vypadat třeba takhle. 3 návrhy. Za první, hudba, seriály, Instagram. To všechno se začne časem dívat zpátky do tebe a osedlá si tě. Sleduj ty influencery, ty instagramery, který sdílí krásu, zvlášť z přírody. Vybírej si seriály s krásnými myšlenkami. Poslouchej hudbu, která tě motivuje. Ta nejkrásnější grafika, víc než 4K, je tam venku za oknem. Takže když jsi venku, tak se kochej. Kochej se věcma kolem sebe. Koukej se pomalu. Za druhý. V pokojičku trávíš nejvíc času.
Tvůj pokojíček se začne dívat do tebe. Tvá duše bude krásnější, když tvůj pokojíček bude krásnější. Uklízej si aspoň jednou týdně, řekněme, a pokud je tam nemáš, tak si tam dej květiny. Za třetí, tvoř, maluj, skládej, stav, piš, modelář, pojď, stříhej, designuj a tvoř prostě cokoliv, co je krásné. Věc, kterou uděláš krásně, má cenu sama o sobě. Nevidí-li kdo krásy té ve světě, ten málo vidí.